Mladé talenty je potřeba vyzdvihovat ke slunci. V Pardubickém kraji toto moc dobře vědí a proto se konala akce s názvem Mladý talent Pardubického kraje. V sále Jana Kašpara se sešlo hned několik studentů, kteří si ocenění opravdu zasloužili. Popravdě sám nevím, mělo by to být v oboru přírodovědném, takže počítám asi za matematickou fyzikální olympiádu. Já mám ocenění za středoškolskou odbornou činnost za obor číslo 14 pedagogika, psychologie a problematika volného času, konkrétně za pedagogiku. Já jsem dělala sborník anglických her pro děti a popisovala jsem, jak ty hry správně připravovat a vymýšlet. Ocenění se rozdávala hned v několika kategoriích. První bylo předávání pamětních listů medailistům z celostátních a mezinárodních soutěží ve školním roce 2018 a 2019. Byly zde jak jednotlivci, tak i dvojice nebo skupiny. Následovalo předání cen žákům základních a středních škol. Žáci jsou hodnoceni v pěti odvětvích. Je to odvětví humanitní, technické, přírodovědné, umělecké a sportovní. Hodnocení probíhá samozřejmě tak, že to hodnotí komise odborníků z našeho odboru školství. V jedné místnosti se nám sešli například stvořitelé robota, čalouníci nebo jazykově nadaní studenti. Ti všichni si odnesli svoji cenu a mohou s podporou pokračovat na svých dalších projektech. Tereza Karanská, Televize V1.